můžeme vidět pozůstatek nějakého hovna, nebo co to? Potichu. Nikoho ne... Hele! On zrovna vyletěl z toho hnízda. Hry táborské a... Tam se vždycky jako plánovalo, co se bude dělat a co zrovna v ten den budeme dělat, kam půjdeme. Tam něco je? Nějaký kýbl nebo něco? By tam nikdo nebydlel, že? Tady je nějaká bota. Ještě u těch táborníků. Tu ztratili botu. Jo, tam jsou postele a tam někde bude bydlet. V těch chatkách. Jo, jo, jo. Holítka, jo? Takže tady podle mě bydlela nějaká ženská. Ta se mi fakt jako líbí, no. Jak říkám, teď jsem byl v Olomouci, narazil jsem tam na smutnou do piče. Tady to tím kočárkem si podle mě ti lidi, co tu přebývají, tak si tu vozili nákupy. Jak kdyby tam bydleli prasata. A ono v těch trubkách, když to uvízne, jo, tak to tam prostě zůstane, jo.